založení Masarykovy univerzity stály na tom samém počátku pouze 4 fakulty ze současných 9. Byla to fakulta přírodovědecká, filozofická, právnická a lékařská. Každá z nich bez pochyby za tu dobu ušla velký kus cesty, a to jak ve kvalitě vzdělávání, tak i v samotném zázemí. Hostem našeho vysílání je proto v tuto chvíli už děkan přírodovědecké fakulty Tomáš Kašporovský. Pěkné odpoledne. Pěkné odpoledne i vám. Mě zajímá, jediná fakulta přírodovědecká je ve dvou budovách, pokud to říkám správně. Proč? Ve dvou areálech, nikoli v budovách. Máme dva areály. Jeden areál je vevnitř města na Kotlářské. Je to historický areál, kde jsme sídlili od doby založení. A před několika lety, přesně asi před 10 lety, se nám dostavil druhý areál, který máme v univerzitním kampusu v Bohunicích. Takže v dané chvíli máme dva areály, kde sídlíme a jsme oborově rozdělení. To znamená, biologii a chemii máme nahoře a vědy o zemi, matematiku a fyziku máme dole. Takže ono, jsme taková trochu rozkročená fakulta. Ta první budova ale byla ta na Kotlářské. To je ta, která teď patří tady kterým oborům? To byl první areál, byl to areál bývalého chudobince. Já jsem to rád používal, tuhle tu větu, protože ten chudobinec to opravdu léta byl, než začal stát do těchto oborů více investovat. A byl to areál chudobince, kdy my jsme měli, jak jsem říkal, původně všechny. Teďka tam zůstala už matematika, fyzika a vědy o zemi, tedy přesněji řečeno takové obory, které nepotřebují až tak rozsáhlé laboratorní zázemí. Kde my jsme léta usilovali o tu novou fakultu právě kvůli laboratořím, které vyžadují, je to nejmodernější a ono těch starých budov se to blbě staví. Takže jsme se rozhodli. Já mimochodem musím doplnit jednu informaci, nevím, jestli to víte, ale Přírodovědecká fakulta Masarykovy univerzity je nejstarší přírodovědecká fakulta v České republice, protože Univerzita Karlova založila, nebo měla přírodovědeckou fakultu až o rok později. Takže tím se velice rádi pyšníme a vždycky kolegy z Prahy tím provokuju. Ono to možná bylo ještě trošku složitější, nebo alespoň v těch materiálech, to jsem si načítala, tak v říjnu 1918, když se mluvilo o založení Masarykovy univerzity, se hovořilo pouze o 3 fakultách, s tím, že ta přírodovědecká bude zvlášť. Jak to tady mělo fungovat a kdy se právě začlenila k těm ostatním? No to začalo, tam bylo myšleno, že by ty přírodní vědy byly přiřazeny ještě původně, protože vznikla stejně taky zemědělská. A oni jsou jí leckdy blízko, jenomže ty klasické přírodní vědy se studují jako takový základní obor. My moc nechceme dělat ty aplikace. Zase se na to jsou takové ty školy, jako jsou techniky a zemědělky. Nicméně ono to ještě vznikalo složitěji, protože vlastně v Pražská vznikla vyštěpením filozofické fakulty a ono to v té Praze bylo komplikované, tak oni začali tím, že přešli k nám. Takže tím jsme získali ten punkt té nejstarší. Nicméně, jak říkám, původně se myslelo, že by se to hodilo pod některé jiné obory, ale ta možnost být součástí univerzity, to znamená být v tom univerzálnu, jakoby etablování se nám nakonec zdálo jako výhodnější. Když se ještě vrátím k těm areálům, nebylo tedy vaším prvotním záměrem při tom, když se začal stavět kampus, přestěhovat tam celou fakultu, to nikdy nebylo cílem? No, to je těžká otázka. Já myslím, že by to nebylo rozumné. Bylo by to asi cílem, kdyby to šlo. Ale problém je ten, že samozřejmě máme vždycky omezené možnosti a ty omezené možnosti nám umožnily tam dostat jenom půlku fakulty, protože s námi je tam ještě fakulta lékařská, fakulta sportovních studií a i oni měli zájem o vznik nových prostor pro rozšíření svých kapacit, nejenom z hlediska objemových, ale z hlediska specifik. Protože potřebovali jsme nové tělocvičny, potřebovali jsme nové laboratoře i pro tu lékařskou fakultu. Takže my bychom rádi byli celý v kampusu, ale ono to technicky nejde. Takže jste se v zájmu ostatních fakult uskromnili. Tak. Snažili jsme se být univerzitně prospěšnou fakultou a jak si spíš se snažit skloubit. Ona mimochodem, ta myšlenka kampusu byla ještě trochu vyšší. Tam se vlastně stěhovaly ty obory, které by byly propojitelné právě s lékařskou a se sportovkou. Proto jsou tam ta biologie a chemie. Takže myšlenka to univerzálna byla v tom propojit podobné v rámci univerzity na různých fakultách. A ta matika s fyzikou a s těmi vědami o zemi by se tam nehodila. Takže ta myšlenka toho kampusu byla trošku někde jinde. Já když jsem se dívala na nabídku vašich oborů, tak mě jich tam několik zaujalo. Třeba geoinformatika. Co si pod tím představit? No, v podstatě většina našich oborů naráží na to, že v určitém chvíli dostanete takové množství informací, že už to nemůžete vyřešit jednoduše, tak na to potřebujete počítač. To znamená, tady tyto nové informatické obory zpravidla směřují k tomu, že se vytváří nástroje pro práci s daty, které získáme v terénním výzkumu. A to jsou takové ty obory, kde prostě máme už takzvaně naměřeno a teďka to musí nějaký informatik zpracovat. A to nejde udělat v rámci odborného studia, ale musí se to studium integrovat právě s těmi informatickými směry.
Takže něco podobného je třeba i matematická biologie? To je velmi zajímavý obor, ona je to v podstatě aplikovaná statistika. Matematická biologie je, že máme biologické vzorky, řekněme, že vezmeme spoustu lidí, něco na nich naměříme a někdo to musí vyhodnotit a to už neuděláte na papíře, takže jsou to informatické technologie aplikované na bio, takže ano, máte pravdu, je to v podstatě velmi blízké. A ještě mě zaujal jeden obor, to je pro navazující studium fyzika plazmatu. Ano. To je co? Dobře, zkusme to říct, já to zkusím říct tak nějak lidsky. Laicky, ano. V podstatě jde o to, že plazma se dá využít k různým aplikacím. A studium těch vlastností z hlediska fyziky se pak využívá proto, abychom s tím plazmatem mohli pracovat. S tou plazmou. A to například tak, že můžeme pokovovat nějaké povrchy. Takže jde o to, jak využít tady tento vlastně čtvrté skupenství k tomu, abychom mohli ten výzkum posunout směrem, tam to je teda hodně aplikovaní, kolegové jsou hodně aplikovaní a opravdu dělají věci, které se třeba dají aplikovat v průmyslu. Takže je to takové jako studium určité vlastnosti, které se aplikuje pak v laboratoři na materiály a podobně. Když zůstaneme u těch oborů, dá se říci, o jaký je největší zájem? No, na biologické obory, obecně jako nejlepší, a je to i logické, a jsem za to rád. My jsme v městě, kde žil Johann Gregor Mendel, nebo kde především působil a vědecky bádal, a je to zakladatel genetiky, mimochodem jeden z nejznámějších Čechů ve světě. Je to na úrovni Darwina například. A takže logicky vzato největší zájem je právě o genetiku, tedy molekulární biologie a genetiku. Takový druhý obor bývá biochemie, což je takové podobné té molekulární biologie. Tak tyto dva obory, nebo tyto dva širší obory jsou jakoby v podstatě nejpoptávanější v rámci naší fakulty. Mendela jsme zmínili, přesto mě ještě zajímá, jaká významná jména vzešla právě z vaší fakulty. Dokážete někoho zmínit? Tak my jsme teďka dávali ocenění panu profesoru Černohorskému, což je fyzik, který mimo jiné tedy má velmi, řekněme, mediálně známého studenta Grigara, to znamená, to je osoba, s kterou jako, co je naše fakulta spjata. A pan profesor Černohorský, mimo jiné, kromě toho, že byl vynikající fyzik, tak pomáhal spolu zakládat třeba Slezskou univerzitu v Opavě a podobně. Ale já bych v podstatě byl schopen vám za každý obor vybrat jednoho až dva. Já jsem třeba teďka oceňoval pana docenta Velebného, který je biochemikem, naším absolventem, a vlastní firmu, která má 90% světové produkce kyseliny hyaluronové. To je ta, která se dává do krému. Takže když si koupíte krém, tak ta kyselina byla vyrobena u nás v České republice. Takže mohl bych vám jmenovat samozřejmě za každý obor. Máme významné geology, matematiky a podobně. Takže já to mám vždycky složité, že bych máme fakt hodně, protože jsme oborově velmi širocí. Takže spoustu známých jmen, to pravděpodobně i díky tomu, že přírodovědecká fakulta má velmi dobré výsledky dlouhodobě, co se týče výzkumné činnosti. Můžete zmínit možná, já vím, že to bude složité, ale některé větší projekty, na kterých momentálně pracujete? Teď takovej asi nejznámější, co máme, je na ústavu Recetox právě získali projekt Teaming a ten má sdružovat takzvané neinfekční epidemiologie. V podstatě jde o to, jakým způsobem se šíří toxické látky v lidech, na dlouhodobě, jak se kumuluje v lidech toxické látky a budou s tím spolupracovat s lidmi z ostatních zemí, to znamená, bude to takový významný nadnárodní projekt a měl by mít dopad na to, abychom lépe dostali pod kontrolu toxické látky v životním prostředí, protože pro člověka dneska není nebezpečí nějaká choroba, to bylo nebezpečné tak před 100 lety, dneska je pro člověka větší nebezpečí toxické látky, které si sám produkuje. A tento projekt to mimo jiné bude sledovat, stavíme velkou biobanku, kde bychom měli ukládat vzorky lidí od narození až do vyššího věku s tím, že bychom právě sledovali, jak se to v těch lidech kumuluje a jaký to má pak dopad na zdraví. Dělá se to samozřejmě ve spolupráci s lékařskou fakultou a i s fakultou sportovních studií, kdy lékaři nám dělají diagnózu a sportovci to zkusí sportem nějak jak si vylepšit. Takže je to takový velký, jeden z těch větších projektů, co teďka máme. Takže vidět, že přírodovědecká fakulta opravdu ušla velký kus cesty, protože v tom prvním roce na fakultu chodilo pouhých 9 posluchačů. Víte, kolik je to teď? V dané chvíli máme 3200 studentů, což je dost, ale my jsme zvláštní fakulta v tom, že my léta si držíme stejný počet. Já vždycky cituji pana profesora Zlatušku, který je matematikem a ten vždycky říká, že matematiku může studovat jenom 2% populace. Takže je to konstantní číslo.
Ve většině oborů našich to tak skutečně je, protože těch studentů, kterým opravdu se můžeme věnovat, je omezený počet, takže my si těch 3000 studentů už držíme delší dobu. Nicméně byl tam velký boom právě v těch dobách, kdy narůstalo obecně počet studentů. Ministerstvo mělo tu myšlenku pro vzdělávat širší populace. Jenom vězte, že když já jsem studoval třeba biochemii, tak nás bylo v ročníku 16. Dneska máme biochemiku 50. Takže i tak jsme narostli, ale ještě ne do takových čísel, jak bylo třeba na jiných fakultách. Říká děkan Přírodovědecké fakulty Tomáš Kašporovský. Moc děkuji, že jste byl hostem našeho vysílání. Já vám děkuji za pozvání.